Ahoj, já jsem Radim Hradecký, jsem z Avastu a letos jsem si řekl, že bych rád pověděl něco o jedné hašovací technice, na kterou jsme narazili, když jsme chtěli našim uživatelům VPNky umožnit přistupovat k obsahu, který by normálně neměli k dispozici. Tak, o jakých omezeních vlastně jako by mluvím, nebo co jsme jim teda vlastně jako by umožnili. Ty časy, kdy na internetu mohl každý přistoupit kamkoliv, tak už jsou dneska bohužel nenávratně pryč. Různé entity, ať už jsou to vlády nebo poskytovatelé obsahu, tak kladou nějaké podmínky, kdo co může vidět a co nemůže vidět. Ať už si o tom myslíme cokoliv, tak logicky tím vzniká poptávka po tom, že lidé chtějí tady ta omezení překonat. A když vzniká poptávka, tak automaticky vznikají produkty, které to umožňují. A jednou z kategorií produktů, které to umožňují, tak jsou takzvané uživatelské VPNky. Já jsem člen backendového týmu, který má právě na starosti vývoj takové VPNky. A o co vlastně v principu jde, tak my se snažíme vytvořit nějaký síťový prostředí, který má lepší vlastnosti než klasický internet, a to nabídnout našim uživatelům. Takže vlastně v principu oni potom nevidějí třeba takhle, že nemůžou na YouTube vidět video, po kterém hrozně toužejí, anebo můžou vlastně překonat nějaké omezení, které stanovuje jako jejich vláda. A třeba indická vláda si řekla, že bude filtrovat, která pornografie je vhodná pro jejich občany a která ne. Tak. Když ale takové omezení jakoby chceme překonat, tak co to vlastně jako obnáší? Logicky třeba ty poskytovatele obsahu, v tomhle případě Netflix, jehož logo asi není moc vidět, tak se tomu brání. A jediný způsob, jak se dá zjistit, jak to vlastně dělají, tak je nějaká sada pokusů a omylů a postupem času se učit, jak to dělají. My jsme takový pokusy dělali a vlastně jsme zjistili, že ono to není tak složitý, jak se to vlastně může znát na první pohled. Asi tím taky nechtějí strávit čas a vlastně daleko důležitější je pro ně třeba ta tvorba obsahu nebo něco jiného. Takže vlastně jedna z věcí, na kterých jsme zjistili, tak vlastně když jeden uživatel hodně často mění svoji IP adresu, se kterou přistupuje na tu službu, tak je vlastně do té služby, že nějakou používá. To je vlastně jedna věc. Takže vlastně v tomhle případě třeba Bob, tak vlastně vidíme, že se připojil přes jednu VPNkovou gateway, co má nějakou IP adresu, kouknul na nějaký seriál, odpojil se, připojil se druhý den znova a protože tam samozřejmě je nějaký load balancing, tak dostal jinou IP adresu. To je jako jedna věc. A druhá věc je ta, že samozřejmě není nic jednoduchého, než pro každou IP adresu monitorovat počet uživatelů, který ji využívají. Takže vlastně v pohodě. Mají nás. A nebo nás vlastně taky jako možná úplně nemají. Protože řekneme si tak, jako jak to funguje normálně. No, když jsem normální uživatel a vlastně používám služby svého poskytovatele internetu, tak tu IP adresu mám vždycky stejnou. Tak super, tak dáme všem uživatelům jednu IP adresu. To je skvělý nápad, ale má to jako jednu vadu, že IP adresa je tak nějak jako unikátní identifikátor stroje na internetu. Blbý, když chceme jakoby mít nějakou vysokou dostupnost a nechceme routovat vlastně celý jeho trafik přes půlku planety. Za A by to stálo ne úplně málo peněz a za B asi by to fakt nikdo nechtěl používat. Tak co s tím můžeme udělat? My můžeme vlastně interceptnout ten trafik toho uživatele a říct si, který jeho trafik vyžaduje nějaký speciální zacházení a který ne. Takže v případě, že třeba přistupuje na ten Facebook, tak všechno funguje normálně. A v případě, že zjistíme, že se snaží přistoupit na Netflix, tak jenom tu konkrétní komunikaci routneme ještě přes nějakou proxinu, která už má vlastně pro toho uživatele stabilní IP adresu. Super, prostě vyhráli jsme. Akorát, jak to udělat? Protože potřebujeme mít vlastně trvalý mapování mezi našima uživatelema a jejich IP adresama pro celou řadu služeb. A bohužel, aby jsme mohli udělat to interceptování těch paketů, tak potřebujeme být schopní se na každém tom stroji, který máme prostě asi 1000 VPNkových gateway, potřebujeme hodně rychle rozhodnout o tom, jakou tu IP adresu bychom pro něj měli použít. Takže nějaký remote call v tu chvíli nepřipadá v úvahu. Stejně tak, protože těch uživatelů je hodně, těch služeb je hodně, IP adres je hodně, tak celou tu tabulku prostě nemůžeme distribuovat na každý z těch 1000 strojů, protože by to zase stálo hrozně paměti a jenom by to tam leželo a bylo by to k ničemu. Takže samozřejmě logický krok je použít jakoby nějaký hashování, vznikne mi hash tabulka, ve který každému uživateli přiřadíme nějakou IP adresu na základě spočítání hash
u nějakého uživatelského identifikátoru a klasicky to zmodulujeme počtem IP adres, který máme. Tím dostaneme prostě index do nějakého pole s těma IP adresama a všechno jako super, jsme nadšený. Tak, akorát, jako může to udělat nějaký problém? No, může, protože my celkem logicky chceme měnit ten seznam těch cílových IP adres. A tak nějak blbý na tom je, že to klasický modulo, jestliže změníme ten cílový seznam IP adres, tak změní v podstatě všechny mapování v té tabulce. Takže Netflix se nám vysměje, my jsme nešťastní, uživatelé jsou nešťastní, všichni jsou nešťastní. Jo, takže prostě blbý. Jo, co s tím budeme sakra dělat, jo? No a naštěstí na to jako existuje hrozně jednoduchá technika, některý z vás možná o ní slyšeli, některý ne, a ona má tři hlavní východy. Za A je hrozně jednoduchá na vysvětlení, za B je hrozně jednoduchá na implementaci a za C při každém změně toho tý množiny těch cílových hodnot tak maximálně přemapuje K lomeno N mapování, což kde K je počet klíčů a N je počet těch cílových hodnot. Pro nás, když máme prostě nějakých asi, já nevím, 1,5 milionu uživatelů a nějaký 10 tisíce IP adres, tak to vlastně znamená, že podržíme asi nějakých 99,9997% těch mapování, což jako zní, že je jako good enough. A jak to teda vlastně funguje? Tak máme nějakou jednotkovou kružnici, na tu jednotkovou kružnici umístíme ty cílové hodnoty. Jak je tam umístíme, spočítáme jejich hashcode, a vlastně ten rozsah toho integeru, na který nám, co nám vypadává z toho hashkódu, tak namapujeme vlastně na rozsah té jednotkové kružnice, čili od 0 do 2 pi nebo od 0 do 360, co je vašemu srdci jako bližší a milejší. Zároveň potom spočítáme hashkód toho klíče, v tomhle případě toho uživatelského identifikátoru, a dáme jednoduché pravidlo, že hodnotu najdeme tak, že postupujeme proti směru hodinových ručiček. Voilà, máme mapování, takhle máme mapování pro ty čtyři uživatele, který jsem tam původně měl. Tak, co se stane při tom přemapování? Nic složitýho, přiběhne nám tam nová hodnota, nová IP adresa a tady v tomhle případě vlastně jenom ten uživatel číslo 4, tak má nový mapování, je to jenom 25% a v Netflixu brečej, my jsme nadšený, uživatelé jsou nadšený. Takže je to daleko jako lepší situace. Aha, tak. Říkal jsem, že to je jednoduchý na implementaci. Dá se to udělat takhle, já nevím, kolik to je přesně řádků, ale je to fakt jako hrozně jednoduchý. V té javové implementaci obvykle ten základ je tree mapa, čili nějaká sortovaná mapa podle klíčů, čili vlastně jakmile spočítám hash toho uživatelského klíče, tak vlastně si pomocí toho tailmapu tady, tak vlastně vezmu všechny hodnoty, co jsou za mnou, čapnu první hodnotu, a mám to. Jo, takže nic složitýho, prostě v hrozně malým kusem kódu jsme hrozně zlepšili chování toho mapování. Tak, abych to teda nějak shrnul. Já si myslím, že consistent hashing se určitě hodí znát, protože to je prostě s minimálním úsilí skvělý způsob, jak dělat podobné rozhodování jako v distribuovaném systému. Zároveň je to prostě jednoduchý na implementaci, vysvětlíte to komukoliv a je to pohoda. Já jsem si teda dovolil na GitHub vrazit jednoduchou implementaci, tu, kterou jsem tady ukazoval, protože všechny příklady, co jsem hledal, tak psali nějaký indové s tudama komentářů a vůbec se tomu nedalo jako porozumět. Takže kdyby vás to zajímalo, tak se koukněte. A já doufám, že v neposlední řadě jsem taky ukázal, že na těch webpunkových backendech se dá užít jako trochu srandy. To interceptování těch connections, jako my jsme se na tom jako docela vyřádili, protože vyžadovalo to psaní nějakého nativního kódu, aby jsme se mohli kouknout, jakoby, co v těch paketech je. A prostě nás to jako docela bavilo, tak jsem si řekl, že právě o tom rád něco pověděl. To je všechno.